Takže čaute všichni bikeři a bikerky, já vás vítám u dalšího videa na kanále Matas.mmm a dneska jsem tady s Domkem. Čau, vítej na Bukáči. A dneska jsme na Bukáči, jak už jste slyšeli, a vyšleme si tady pár skoků, takže jdeme na to. Takže právě tady už jsme nahoře, tamhle máme Black Garden a je tady Šíma. Čus. A takže můžeme teda jet ten vláček. Můžem. Tak. Zapnu helmu. Já ji mám zaplou. Dobře. Tak můžem? Ano, můžeme. Nice. Tak, teďka tady vám dám nějaký edit. Tady krásně z Bukáče. Ty pičo! Okay, let's go. A jede se. Jsme na Pamtrku už konečně, ale štve mě, že tady k večeru jsou na Pamtrku ne úplně zkušení bikeři. Jasné. Ty p***. Tohle bude pro dnešek všechno. Já moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Dejte like, odběr se zvonečkem a vidíme se u dalších videí z Bukáče nebo z Pamtrku. Čau.